U mikrofonu klubové televize Pavel Pícha. Čendo, ta situace ohledně Slávie před zápasem byla poměrně nečitelná. Řešili jste to nějak s klukama v kabině? Tak věděli jsme, co se tam děje, nebo vlastně co se řešilo v médiích, a tak museli jsme se s ním nějak vypořádat, nebo nebylo to nejpříjemnější nevědět, jestli přijedou, nepřijedou, ale nakonec přijeli a myslím si, že odehráli velice dobrý zápas a chvílema nás i přehrávali, si myslím. Výsledek 3-0 to svědčí o docela jednoznačném zápase, ale přece jenom ty první dvě třetiny se dá říct, že jste nebyli nějak výrazně lepší. Nemělo na to vliv třeba nějaké podcenění Slávie? Tak myslím, že podcenění v žádném případě. My jsme se snažili soustředit na náš výkon, ale tam v první třetině jsme nehráli dobře, ani v chvílema ve druhé, ale naštěstí David Gába chytal výborně a všechno vlastně pochytal tam, co měli za šance, takže... Ale myslím si, že první dvě třetiny jsme neodehráli dobře. Co říkáš vůbec na výkon Slávie? Byl to vlastně tým narychlo složený, takže jaký si myslíš, že podali dneska výkon? Tak hráli velice dobře, napadali nás, hodně šli po nás a když už vlastně jsme měli pod kontrolou, tak si dobře hlídali střední pásmo, takže to nebylo vůbec nic lehkého na to, že ten tým vlastně skládali den před zápasem, že nic lehkého dneska. Tobě se výborně daří ve statistice plus minus, máš už plus 11 bodů, navíc si nebyl ještě na ledě při inkasovaném gólu. Čemu to připisuješ? Tak nevím, čemu to připisuješ, ale hlavně jaký asi štěstí, je pravda, že už kolikrát mi to tam skákalo na brankové čáře, když jsem byl na ledě, a zatím na to mám štěstí a vyhýbá se mi ty góly. No. Jaký Žiga Pavlin, se kterým hraje výborně, takže to mi taky hodně pomáhá. A řekl bych, že je to hodně jaký štěstí. Že... Díky, ať se daří. Děkuji.